Ahoj, vítejte u krátkého videa. Co budeme dneska řešit? Mám tady transportéra, ale nebojte se, nebude to nic ohledně auta, ale samozřejmě koukneme se na reproduktory, protože mě to tady, ne že by mě to tady nevyhovovalo, ale mě to tady spíš víceméně zajímalo. Rovnou se na to podíváme, protože ten transportér není úplně nějaká topovka, jo? To je prostě holátko s nějakýma věcma navíc, kdyby to někoho zajímalo. Transportér 2 litr, 75 kW, nemá to ani elektrický okýnka, ale má to třeba ESP, ale třeba klasický jednodinový rádio na CDčka, což bych nechtěl dávat pryč, ty CDčka, jich mám docela dost a všechny nové auta už ani CDčka nemají. Jo, má to klasický ABS, je to rok 2014, teda, jestli jsem to neřekl, a 5 kW, protože to je ta méně výkonná verze. A já jsem se koukal do specifikace, to je auto z Německa, jo, takže ono vlastně ta specifikace nejde úplně tak jako dobře vyzjistit, ale nakonec jako nějaký, kdyby někdo nevěděl svoji specifikaci auta, tak podle Vinka se to dá zjistit třeba v aplikaci Karolina. A co mě zajímalo v tom výpisu, bylo napsáno, že mám jenom dva reproduktory. A já jsem si říkal, fakt? A jdeme se podívat, jak to tady vlastně je. Takže, pojďme se podívat, co tady máme. Máme tady obyčejný, to není ani Maxidot, je tady prostě jen takový obyčejný displej, kde se tady nachází jen pouze pár takovýchhle základních informací. A máme tady takovýhle rádio, který když zapnu, a takhle slumem, tak tady vidíte rádio, média, tady na CDčko, je to super, ať si to měnit nebudu, protože mám spousty CDček a nový auta, už ani mechaniky CDčkový nemají. To je velká škoda, ale jak vidíte, asi to nikomu nevadí. Tady můžeme dát i nastavení, můžeme změnit výšky, basy, balance a to je úplně všechno. Co je tady dál, co mě vlastně zaujalo a proč jsem se divil, že to má jenom dva reproduktory, to hned se podíváme. To je tady nahoře na přístrojovce, tu ten kryt. A já jsem si myslel, že pod tím krytem je nějaký výškáč, středák, a nevím, co tam ještě může být. A nakonec jsem se koukal na nějaký videa, je tam takový nepravidelný plastový mechanismus a v tom je výškáč. Tady ale není vůbec nic. Krom toho, že to tady má akorát klimatizaci, ESP a to je asi tak všechno. Dokonce i tyhle ty zrcátka musíte si štelovat hezky zvenku ručo. Nemá to tady teda ani stahovačku. Což mě vedlo k tomu, že jsem se tady chtěl podívat na to, jak tady udělám centrál, abych si mohl odemykat auto, když se mi samo zamkne. Ale bohužel to zatím neumím nějak vyřešit. Nicméně, jdeme se podívat na ty reproduktory. Tak, co tady máme? Máme tady asi nějaký 6,5 palec velikostně s polyuretanovou membránou tady, takže to brzy prostě odejde nejspíš. A to je asi všechno. Takže nejspíš se jedná o širokáč a podle nějakých videí, co jsem někde viděl, je to z Číny, Made in China, která asi nejspíš ta čínský výrobek dělaný pro Volkswagen. Nicméně bych řekl, že to nehraje špatně, ale něco tomu chybí. A to jsou vejšky. A tady už mám nějaký samodomo udělátko. A jak vidíte, možná to vidíte ještě špatně, já jsem to schválně podívám, vezmu si druhou ruku s baterkou. A tady vidíte, nějak jsem to neřešil, vedou tam dva dráty, tak jsem vzal rychlospojky a napojil jsem tam výškový reproduktor. Ten výškový reproduktor, možná, že budu říkat hodně častokrát Tesla, ale Tesla to není, je to TVM. TVM nejspíš asi ano, protože je to reproduktor z Fabia 1. Já jsem měl i Octavii 2, tam je trošku lepší. Oni tam jakoby je trošku výkonnější, nebo citlivější, nebo já nevím, co tam je. Velice podobný reproduktor, ale tím, jak je citlivější, tak je docela dost uřvaný, protože v Octavii ten basák je sice super, ale asi ne úplně tak citlivý.
A jelikož tohleto je menší verze, která není tak výkonná, není tak citlivá, tak se více hodí právě k těm méně citlivějším reproduktorům, jako je třeba Tuten, což je nejspíš širokáč a právě tomu chybí ty vejšky. Nicméně, já jsem to pořešil takhle, i když ten transporter je takový plechovej, těžko vám to takom nějakým způsobem předvedu, tohleto je plech a tohleto taky. Takže tady všude je plech a celkově ta krabice je velká, já mám ještě prodlouženou verzi. Když tam dozadu nasadím sedečky, tak je to tam jak v plechový boudě. Takže teď, jak tam mám uložený prostor, protože my často jezdíme jako na víkend třeba někam přespávat, chodíme na výlety a tak dále. Takže teď, jak je tam ten uložený prostor, tak je ten zvuk víceméně přijatelnější. Takže spíš jsem vám chtěl jenom ukázat tuhle ten typ výškáče. Já vám tady dám do prolisu nějakou fotku, jako co to asi je, jaký to má označení. Zazadu je označení Škoda, ale teď si to zase nepamatuju, ale fotil jsem si to, než jsem to přilepil. Tak jsem si říkal, že to nebudu nějakým způsobem řešit. Tak jo, krom toho, že si pustíme ještě zvukovou zkoušku, se s vámi rozloučím a uvidíme se ještě někdy u nějakého dalšího videa. Mějte se a čau.